Hezký den, vážení diváci. Dnes jsem si do třetice k nám do studia pozvala paní doktorku Evu Vyroubalovou, která je praktickou lékařkou pro dospělé. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Paní doktorko, my jsme se minule bavili o prevenci nejrůznějších onemocnění. S prevencí určitě souvisí také vitamíny. Takže jak moc jsou důležité pro naše tělo vitamíny? Vitamíny jsou pro naše tělo velmi důležité a ve většině případů si je tělo neumí vyrobit v takovém množství, aby to bylo dostačující a musí je přivádět vlastně potravou anebo potravinovými doplňky. Vitamíny se vlastně podílejí na veškerém metabolismu v organismu, takže vlastně bez nich náš organismus nemohl fungovat. Je zajímavé, že přestože v dnešní době, kdy máme všeho dostatek a můžeme si koupit vlastně v zeleninu, ovoce, kolik chceme, tak i dnes se setkáváme s tím, že existují hypovitaminózy. To znamená, že máme málo těchto vitaminů. Samozřejmě už to není tolik málo, jako bylo kdysi, kdy třeba nedostatek vitamínu C mohl způsobovat kurděje, což bylo krvácení, dásní u námořníků na moři, anebo při nedostatku vitamínu D docházelo ke křivici, což byly vlastně deformace kostí u malých dětí, tak s tím už se prakticky dneska nesetkáváme, ale setkáváme se s tím menším množstvím nedostatku, který se neprojeví nějak razantně, může se projevovat plíživě a vlastně člověka někdy ani nenapadne, že může mít nedostatek těch vitamínů. Jaké druhy vitamínů máme? Máme dva druhy vitamínů, nebo dvě skupiny vitamínů. Vitamíny rozpustné v tucích, u kterých je výhoda, že si je můžeme zhromáždit do zásoby, a to na několik týdnů až na několik měsíců. A tam patří vitamíny A, D, E a K. Potom máme vitamíny rozpustné ve vodě a to jsou vitamíny, které jednodušeji vyplavíme z těla, takže ty zásoby nejsou tak velké a vydrží nám tak většinou maximálně na několik dnů, maximálně týden až 14 dnů a ty musíme doplňovat do toho organismu častěji. A tam patří samozřejmě vitamin C, který je pro nás asi nejdůležitější vitamín, ale jsou tam i všechny vitamíny skupiny B a další vitamíny, jako je kyselina pantoténová, bionin a další vitamíny. Jakým způsobem můžeme tedy vitamíny doplňovat? Vitamíny samozřejmě tím, že jsou různého druhu, tak se nacházejí i v různých potravinách. Je pravda, že některé vitamíny jsou v živočišných produktech, některé v zelenině. Obecně platí, že pokud má člověk pestrou stravu, ať už se, co se týká živočišných produktů, tak rostlinných produktů, tak těch vitamínů, pokud není nějak nemocen, by měl do sebe dostat při běžném stravování dostatečné množství. Je pravda, že například u vitamínu A, který je důležitý pro oči, je důležitý pro kůži, je důležitý i pro pohlavní žlázy, tak tento vitamín se nachází jak v živočišných produktech, což bývají třeba játra, maso, žloutek, ale může být i jako provitamín, karoten, a to v mrkvi, v petrželi, ve špenátě, v paprice. Vitamín skupiny D, tak to je vitamín, který částečně si tělo umí vytvořit samo působením ultrafialového záření v kůži, ale samozřejmě dá se dodat do těla i ve formě potravin, a to především rybí produkty, žloutek, máslo, mléko. Ten vitamin D zase při jeho nedostatku je porucha tvorba kostní tkáně a potom dochází k různým projevům, buď řídnutí kostí nebo měknutí kostí. Vitamin E, tak to je takový vitamin, u kterého se dlouho moc nevědělo, k čemu slouží a dneska už se ví, že má protirakovinové účinky. Ten vitamin se snaží v organismu vytvořit takové prostředí, aby nevznikaly ty nádorové buňky a pokud tam ty nádorové buňky vzniknou, tak aby to tělo na ně zareagovalo a nějakým způsobem tyto buňky zlikvidovalo. Potom máme vitamin K, který je důležitý pro krevní srážlivost. To je vitamin, který vlastně při jeho nedostatku dochází ke krvácivým stavům, krvácení z nosu, krvácení do podkoží. A tento vitamin získáváme především ze zelených rostlin, to znamená špenát, kapusta, zelí, ale samozřejmě může být i v živočišných produktech, jako jsou játra, jako jsou vejce. To byly ty vitamíny rozpustné v tucích a potom máme velkou škálu vitamínů rozpustné ve vodě, kam teda patří hlavně vitamin C, to je vitamin, o kterém jsme si už povídali v minulém pořadu, který je velmi důležitý pro imunitní systém organismu.
Při jeho nedostatku je člověk unavený, nevýkonný a mívá často infekce, především dýchacích cest, ale mohou to být infekce i v jiných orgánů. A právě tento vitamin je zejména v zelenině, jako jsou citrony, pomeranče, kiwi, grepy. Další velká skupina vitaminu B je skupina vitaminů, která je důležitá pro nervový systém. Při jejich nedostatku bývá často únava, poruchy paměti, zhoršená koncentrace, svalové bolesti, mohou tam být různé ústní bolestivé koutky, bolesti jazyka, můžou tam být různé tiky a může tam být i porucha krvetvorby. A tyto vitamíny zase nacházíme zejména v droždí. Samozřejmě můžeme je nacházet i v různé zelenině a v různém ovoci. Záleží vlastně potom, jaký typ vitamínu do sebe potřebujeme dostat. Pak máme vitamin kyselinu listovou, která je důležitá pro jednak rozmnožování nebo pro vývoj zárodku a je důležitá také pro krvetvorbu. A ta už z toho, jak se nazývá kyselina listová, tak její velké množství právě v listové zelenině. Vy jste velice podrobně rozebrala jednotlivé skupiny vitaminů i samotné vitaminy. Já bych se teďka pobavila o nemoci osteoporóza. O jakou nemoc se jedná, kdybychom to zařadili k těm vitaminům, s jakým vitaminem souvisí? Takže osteoporóza je onemocnění, při kterém dochází k řídnutí kostí. To znamená, že vlastně kosti se stávají křehké a je tam velké riziko vzniku zlomenin. Ona souvisí s metabolismem vápníku a samozřejmě z těch vitaminů je tam důležitý vitamin D, který taky má velký vliv vlastně na vznik osteoporózy. Osteoporóza je vlastně i procesem stárnutí, to znamená, že částečně probíhá u každého tím, jak stárneme, tak prostě ty kosti nám řídnou všem, ale u někoho je to dříve, u někoho později a samozřejmě u někoho potom to může být až tak vážné, že třeba opravdu ty zlomeniny jsou u něho velmi časté. Rizikové faktory anebo příčiny, které vedou k té osteoporóze, je tím pádem samozřejmě věk, to znamená s věkem se zvyšuje riziko vzniku osteoporózy. Je tam i vyšší závislost na pohlaví, kdy ženy mají až o 2/3 častější výskyt osteoporózy, což souvisí zejména s hormony ženskými, kdy ženy potom po přechodu mají méně hormonů, které jsou důležité pro tvorbu kostí a ty kosti těm ženám začnou řídnout. Je tam dokonce i podíl bílé a černé rasy, to znamená, že běloši mají častější výskyt osteoporózy než černoši. Má tam velký vliv nedostatek pohybu a imobilizace, protože pohyb je důležitý pro tvorbu kostí a bez pohybu kost vlastně nedostává stimul k tomu, že by se měla nějakým způsobem upevňovat. Je důležité i vlastně kouření, které negativně ovlivňuje kosti, konzumace alkoholu taktéž. Samozřejmě existuje i řada léků, které při dlouhodobém užívání mohou způsobovat právě to řídnutí kostí. A jak se dá ta osteoporóza diagnostikovat? Tak většinou samozřejmě jsou první příznaky, kdy pacient mívá bolesti zad, bolesti mezi lopatkami, zhorší se mu hybnost, dochází tam ke snížení celkové výšky, kdy vlastně až o 20 cm se může v průběhu života člověk snížit. A pak taková častý projev osteoporózy, i když ne ten, který bychom chtěli vidět, jsou patologické zlomeniny, což jsou zlomeniny, které vznikají při neadekvátním podnětu. To znamená, že se jenom třeba trošičku bouchnete a ono to skončí zlomeninou, anebo ta zlomenina může vzniknout úplně spontánně, že třeba vám opravdu najednou začne prudká bolest zad a zjistíte, že vlastně došlo ke zlomenině obratle. Když má pacient tyto potíže, tak by samozřejmě měl zajít k lékaři, který ho vyspovídá a udělá základní odběry, které mu aspoň trošičku pomůžou k rozeznání, jestli se může jednat o osteoporózu. A pokud toto onemocnění opravdu pacient má, nebo je velké podezření, že ho má, tak se odesílá k vyšetření na denzitometrii, což je nenáročné vyšetření trvající asi 15 minut, nijak pacienta nezatěžuje, není tam žádná speciální příprava. A toto vyšetření jednoznačně určí hustotu vaší kostní tkáně a podle toho se dá i určit, i v jakém stádiu ta osteoporóza je.
A pak samozřejmě, pokud je v lehčím stádiu, tak se užívají různé léky a doplňky stravy a režimová opatření se dělají. A pokud je ta osteoporóza už nějaká pokročila, tak samozřejmě se odesílá pacient ke specialistovi, takzvanému endokrinologovi. A ten už potom nasazuje léky, které vlastně jednak tu osteoporózu velmi zpomalují, anebo dokonce v některých případech i mohou tu osteoporózu vylepšit. To znamená, že zlepší ten stav těch kostí. Vy už jste to trošku nastínila, ale myslím, že by bylo ještě dobré zdůraznit tu prevenci vzniku osteoporózy. Takže každopádně je důležitý pohyb. To znamená, pohyb, aktivita jakéhokoliv druhu má pozitivní vliv a vlastně ochraňuje proti předčasnému vzniku té osteoporózy. Samozřejmě nekouřit a omezit příjem alkoholu. Pak je tam důležitý příjem vápníku a vitaminu D. Ten vápník, ten se v podstatě vyskytuje v mléčných výrobcích. Je zajímavé, že lépe se vstřebává vápník v těch kvasných produktech, jako jsou kefírové mléka, jogurty, než v tom klasickém mléce. Ale kromě mléka se samozřejmě vápník nachází i v různých semínkách, jako jsou mák, slunečnicové semínka. Vitamin D, tak ten už jsme si povídali před chvilkou, že ten se nachází hlavně v rybích produktech a samozřejmě ve žloutcích a mléce. Potom je tam důležité u žen, pokud jsou v menopauze nebo pokud jim vlastně začne menopauza, to znamená, že ukončí menstruaci, zvážit, jestli třeba by nebyl přínos užívání hormonální léčby, která samozřejmě působí proti osteoporóze, ale na druhou stranu může mít i nežádoucí účinky, takže tam je to potom velmi o zvážení jednotlivého pacienta, zdali ta léčba je vhodná nebo není vhodná. Paní doktorko, a jak byste řekla obecně, nejen v souvislosti s osteoporózou, jak by měl člověk předcházet nemocem? Aby člověk předcházel nemocem, je dobré, když opravdu věnuje pozornost zdravému životnímu stylu, o kterém jsme si už povídali. A opravdu neměl by podceňovat preventivní prohlídky u lékaře, které by teda měly být co 2 roky, protože většina nemocí v tom samém počátku nemá žádné příznaky, nemusí pacient nijak pociťovat, že je nemocen, ale právě při těchto prohlídkách se řada těch nemocí odhalí a mohou se zavčasu léčit a může se těmto nemocem i předcházet. Takže určitě jíst ovoce, zeleninu, sportovat, dáte mi za pravdu? Ano, určitě tak. Paní doktorko, moc vám děkuji. Doufám, že pro diváky to bylo velice zajímavé povídání. Mějte se hezky a naschledanou. Děkuji, naschledanou. Vám divákům děkuji také za pozornost. Mějte se hezky a příjemný zbytek dne.